Doufám, že se budete dobře bavit a že budete informovat své přátele o této vynikající iniciativě našich institucí. Hry započnou za týden a budou ukončeny po uplynutí 8:40 hodin, jakmile zazní siréna. Máte-li dojem, že byste měli nějaké otázky ještě před přečtením pravidel? Prosím, jsem vám k dispozici, můžete se ptát. Jmenuji se Sorensen a jde mi o tohle. My jsme amatéři a budeme se pohybovat v neznámém terénu, zatímco vaši zaměstnanci jsou profesionálové a na domácí půdě. Vás je 30-14 a přitom jejich palebná síla se rovná jen 1/3 vašich zbraní, pane Sorensen. Mezi bojovníky jsou i ženy. Jestli pak na to berete ohled? Především jsme stoupenci rovnoprávnosti žen. Neboť, jak se můžeme poučit z historie, dámy a pánové, jsou ženy daleko odhodlanější a daleko úspěšnější než většina mužů. Proti betonové pevnosti jsou lovecké zbraně neúčinné. Prosím. Tady je pevnostní systém, tam je náš hotel. Ovšem boj bude samozřejmě probíhat v terénu, kde potřebnou pevnost sestavíme z dílců z plastické hmoty. Na každém čtverečním metru této pevnosti je průstřelná vrstva. Je umístěná zcela náhodně. Prosím, chtěl bych si zatelefonovat. Moje žena je dole ve městě. Ale samozřejmě. Můžete volat kdykoliv, jen když se bojuje, ne. A teď bych vám chtěla představit naše zaměstnance, kteří budou po dobu celých těch 8:40 hodin vašimi úhlavními a také nejzuřivějšími nepřáteli.